Tak, dobré ráno všem přeji. Dneska jsem kousíček za Prahou. Zadavatel si mě sem pozval, protože potřebuje zkontrolovat rekonstrukci ploché střechy. Tak si mě sem pozval, abych to prohlídnul, jak to vypadá, protože se mu zdá, že mu teče voda po fasádě místama. Takže jdeme na to. Jdeme se na to podívat krok za krokem, co nám tady řemeslník připravil teda. Jo, jsou tady fotovoltaické panely teda ještě, jo, mezi tím na den. Takže začneme atykama teda, nevyspádovám na tyky, samozřejmě plný vody. Žlapě od prefy, ten je sice hezký, ale tohle spojování teda, to se mi nějak nezdá teda, ještě v tom nakonec stojí voda tady. Takže nic moc. Ale je to takový sešitý horkou jehlou, no. Je tady fetrafol, to je dobrý teda, záplaty z 810 tady, místo 800. Čtyřky, homogénní, plechy nějak moc nesedí dvakrát na sobě, tady dost vody docela za překážkama. Celkově nic moc poveden teda řeknu. Nic moc poveden bych řekl teda, jo. Jak to tady vypadá teda, zatím jenom před takovým prvním rozkoukáním nějakým teda tady. My se tady z toho rozkoukáme malinko. Tady jsou dovařovány nějaký obloučky, to asi ani, aby na tu paně neteklo dolů. Něco tam je vloženýho v tom hezky. Je to jako převařené, aby tam netekla na paní voda. No. Dron nám tady nelítá samozřejmě zase opět. Ještě z té řemeslník zapomněl lejstra, chvátal teda. Dobře, tak jo. Svýho. No. No, defekty tady jsou, tady bude dost si myslím. Nožičky tady jsou. Sice mají pásky, teda nejsou z nerezu a není tam polyuretanový tmel navařený. Je to, jak je to navařen, to vidíme asi všichni. Radost toho mít nebudem. Tady je co? Tady není roh a jestli tam je roh, tak to vůbec ani není přivařený teda. Takže kdyby to nějaký trošičku spát mělo, i když nemá, tak to ani od teďka stejně nebude. Protože to zvedá ta folie. No. No. Tak tohle všechno je jehlou. To jsme našli všechno jehlou tady jenom. Pár takových detailů. A tady to skončilo. Tak to je ono. Aha. Takhle to pěkně vypadá teda. Jasný. Folie je udělaná takhle pěkně a tím se vyřešil spát, aby to neteklo dolů teda na paní. Perfektní. To je strašný tohle. Co tohle má znamenat zase, ty vole. To je šílenství. Dobře, takže tak. Takhle to tady vypadá hezky. Takhle to tady hezky vypadá prostě. Střecha na rodinném domě, malá poměrně, to není nic velkýho. Připravit je zateplený, takže my budeme muset někde ještě udělat sondu, aby jsme viděli tu teplnou izolaci a ta folie je teda bídná. No. To je bídný tohle. Klempířina taky bídná. Taky není úplně ono asi, jak by to mělo vypadat, takže nic moc, no. Tak uvidíme. Tak dneska jsme tady řeknu na konci Prahy někde, no. Takže si to tady projdeme hezky, takhle pěkně. Zase letadla tady krásný, jak jsem za Prahou, zase letadla, krásný letadla. Takže tady jsme si to odevřeli teda, aby jsme zjistili, co tady je za kotvy. Jsou tady kotvy použitý na tvrdý podklad, to bude vidět na fotkách někde. Tady máme připraven hrdlo, jsme si dali, uděláme dýmovou zkoušku teďko. Geotextile pod tím je mokrá, jo, to je mokrá hnůj. Takže za chvilku budeme vidět, jak to bude vypadat, jak to dopadne, uvidíme. Tak dýmová zkouška, jdeme se na to podívat, jak to vypadá teda, to znamená tady od ty fotovoltaiky, od kabelů se kouří z průchodky, což je v pohodě, asi to není problém. Tady nám to začíná, no, tady nám to začíná docela dost, teda, no, pod těma plechama samozřejmě všude, nikde není vyřešený pásky, samozřejmě proti větru, to je jasný, jo. No. To je ono přesně. To je přesně ono, hele. Takhle to tady máme. Takhle to tady máme. Jo, to tady pěkně leze. Pán na nás koukal z auta, ten mi volal nejradši hasiče už. To tak je. To tak je, s tím jsem se taky párkrát setkal, člověče. Ale ty rohy jsou bídný, prostě ty rohy holej úplně všude, jo. Prostě není spojen nikde s tím plechem samozřejmě.
No. Takže tak, no. No. Pod plechama není páska prostě těsnicí. Komprimující páska nikde není, takže to vypadá, jak to vypadá. Tady nemáme vůbec tečku na Atice, ale. Je to odevřené taky a nemáme tady tečku vůbec. Máme jakou hubičku jednu velkou. Jednu velkou hubičku tam máme. Nikde jinde ta průchodka není, to znamená jenom tady. Asi není nikde jinde. Tady jsou tyhle ty dvě, jasný. Jo. No. Taky není nějak upravit, čemu je plastová trubka, to je taky divný takový. No. No, dejme tomu, no. Dejme tomu, takže tak. Takže ukážeme si teďko impedanci na zabudovanou vlhkost, nebo vlhkost, která nám tam zatéká do té krytiny, jo. Měřák je na nule, máme naštelovanou jedničku jenom, takže jedeme něco kousek pod folií, pod nějakou vzdušnou vlhkost, jo, jenom prostě. Vzdušnou vlhkost. Co tady máme? Nic se neděje, zase letadlo, tady jsou furt samý letadla. To je prostě paráda. Kus od letiště, dron nelítá, perfektní. Tak, jedem. Tady máme záplatu, jo, do té jsme dávali vlhkoměr teda a tam je to mokrý jak hnůj. Takže co nám to ukáže schválně. Nic moc se nám neděje. Zkusíme dvojku. Já si popojedu dozadu ještě. Popojedu si dozadu. Dvojka začíná být problematická teda už, jo. To znamená nějakou hloubku. Jsme někde v nějakých zhruba 8-10 cm hloubky, jo, té skladby. No, tady je to vidět přesně, co jsme našli, jak jsme měřili tu vlhkost, jo. Ale jen co na to vědem, tak se prostě měřák zblázní. Tady je to mokrý fest teda, no. Tady je to mokrý fest. Ve skladbě. Tady všude teda docela. Dobře, tak vyzkoušíme trojku, tím bychom se měli dostat při této skladbě zhruba na parotěs někde. No, tady už je to docela, ne dobrý, ale jde to dolů. Tady zase nahoru. A tady to vypadá, ta střecha teda, tohle je něco, ale teda. To mě fakt baví, jako. Tak trojka, tak teď jsme na parotěsu někde dole. No. To je to, co paní nechtěla slyšet asi zřejmě teda. No. Bohužel. Tomu nasvědčuje i ta voda, jak vytýká po té fasádě. Prostě, to je v jedno spojen s druhým všechno prostě. Bohužel to tak je, no. No a pod folií nic, téměř, jo. Tady se nic moc lehne. No, pod folií dobrý. No, je to tak, bohužel. Hele, takže jsme si vybrali teď jiskrovou zkoušku, uděláme si jiskru, děláme to na těch, kde máme ty defekty, prostě jenom pro kontrolu, ale to je přesně ono, no. To je přesně ono. Takže takhle to tady vypadá, no. Bereme si jenom suchý spoje, co máme, kde máme ty defekty, aby jsme si to prověřili ještě jednou tou jiskrou, ale je to ono, no, prostě. Než to celý oskne, než to projdeme celý, takhle to je, no. Bohužel. Tady to pípá i o pouti.